Při ničivém výbuchu v Bejrutu minulý týden přišlo o život přes 160 lidí a dalších více než 6 tisíc bylo zraněno. Na místě pomáhají stovky dobrovolníků z celého světa a samozřejmě nechyběli ani čeští záchranáři, lékaři, kynologové a další odborníci. Jak přesně probíhá zásah při podobných katastrofách? Jak vypadá průměrný den záchranářů uvnitř neklidem zmítané země i o tom, jakou daň za pomoc zaplatí samotní lékaři? Budeme hovořit s logistikem Lékařů bez hranic Zdeňkem Millerem. Já jsem Pavlína Horáková, vítejte v dnešním Epicentru. Dobrý den, pane Millere, vítejte. Dobrý den. S Lékaři bez hranic pracujete již od roku 2015. Máte za sebou účast na 8 misích, všechny na Blízkém východě. Když jste se dozvěděl o tomto katastrofálním výbuchu, jaká byla vaše reakce? No hlavně, aby to tam všichni zvládli nějakým způsobem. Protože ty nějaký pracovníci, hlavně ty místní, ty pro nás pracují už, já nevím, leta a budou pro nás pracovat ještě asi dlouho, takže hlavně, aby oni a jejich rodiny byli v pořádku. Zvažoval jste vy sám, že byste na místo vyrazil pomáhat? Ne, ani ne. Tak je to totiž jako u nás nefunguje, že by se někde něco jako stalo a já bych řekl, OK, musím tam jet. Všechny tyhle ty naše intervence jsou nějakým způsobem organizovaný. Lékaři bez hranic vlastně mají jakoby takovou zásobu lidí, kteří jsou připravení 24 hodin denně vyrazit de facto do druhého dne někam, kam je potřeba. Nicméně já v současnosti v této zásobě expertů nejsem. A mohl byste nám tedy přiblížit, jakým způsobem se vůbec iniciuje nebo probíhá zásah u podobných katastrof? Záleží vlastně, co to je za katastrofu a kde se to stane. Když bylo před pár lety třeba to zemětřesení v Nepálu, tak tenkrát tam žádný projekt Lékařů bez hranic nebyl. Ale shodou okolností tam bylo pár našich spolupracovníků na dovolený. Jo, takže ty se okamžitě nějakým způsobem kontaktovali a vlastně jako druhý den byli na místě a začalo se jako zjišťovat vlastně ty rozsahy toho neštěstí a nějaká jako vhodná forma pomoci. Teďka v tom Libanonu vlastně my tam působíme už jako dlouhý roky, takže po tom výbuchu vlastně přímo v Bejrutu bylo jako několik desítek až možná jako stovka nebo něco takového našich spolupracovníků a po celém Libanonu bylo vlastně 600 lidí našich. Takže samozřejmě potom ta rychlost té pomoci nebo té odezvy je potom jako rychlejší. Takže vím, že hnedka ten večer vlastně po tom výbuchu pár našich zaměstnanců nebo spolupracovníků šlo se podívat vlastně do bejrutských nemocnic, zjistit, jak tam vypadá situace a jak můžeme co nejefektivněji přiložit ruku k dílu. Dá se vůbec na takovéto misi rozlišit průměrný den ode dne, kdy je potřeba urgentně řešit nějaký problém, anebo nějaký problém vlastně každý den? Zase hrozně moc záleží, jak která ta mise vypadá. Já když jsem byl loni v Libanonu, já tam měl vlastně na starosti dostavbu místní nemocnice. To bylo ve městě Bar Elias, která je asi 2 hodiny jízdy od Bejrutu. Tak tam byly ty dny relativně klidný, protože ta země se v té době nenacházela v nějakým jako výrazným jakoby pohotovostním režimu, když bych to tak nazval. Takže jsme se normálně ráno sešli v té nemocnici, naplánoval se, co je potřeba. Já jsem tam měl na starosti tu dostavbu nemocnice, takže jsem měl schůzky s nějakýma firmama na vzduchotechniku a na takové věci. Pak se to v průběhu dne nějak jako pracovalo, řekněme, a někdy kolem, já nevím, 4:30, myslím, jsme odjížděli domů a měli jsme volný podvečer. Ale nějaký jiný mise, to bylo pár let zpátky v Iráku, tam mi den začínal, nebo neměl, celému tomu týmu, nám začínal, já nevím, 6 ráno, a většina už stejně byla v 5 ráno vzhůru, připravovali jsme prostě nějaké věci, nějaký výjezdy do oblastí, kde byla spousta uprchlíků a vysídlených obyvatel. Tam se pracovalo až jako do odpoledne, pak jsme se zbalili, jelo se zpátky, celý večer se strávil vlastně přípravama na další den a ulíhali jsme až jako dlouho po půlnoci, někdy třeba v 1, 2 a v 5 už byl zase člověk na nohou, takže tam už se snad ani nic horšího stát nemohlo, tak jako víc už to prostě nešlo. No.
Vy jste zmínil, že jste právě vedl nebo pomáhal při výstavbě nemocnice minulý rok. Máte informace o tom, jak moc se tato nemocnice momentálně využívá právě při této katastrofě? Vím, že hnedka druhý den vlastně se ta nemocnice začala připravovat na příjem pacientů na takovou tu pooperační péči, protože na to, aby přijímala ty urgentní pacienty, tak je moc daleko. To je nějakých, jak jsem říkal, asi ty 2 hodiny jízdy a ty pacienty v kritickém stavu by tu cestu asi nemuseli přežít. Nicméně se uvolnila kapacita, já nevím, asi 50 lůžek, nevím teďka přesně to číslo, pro ty pacienty, kteří už jsou jako stabilizovaní a kteří potřebují to následné doléčování. Takže samozřejmě ty priority se potom dávají těm pacientům zasaženým tím výbuchem. Jaká je podle vás vůbec úroveň libanonského zdravotnictví, co se právě vybavenosti nemocnic a odbornosti lékařů týče? Libanon je specifický tím, že má velmi silný soukromý zdravotnický sektor a relativně podfinancovaný, podhodnocený ten veřejný. Takže ta situace tam je taková, že dobře situovaní obyvatelé mají relativně dobrý přístup a dobrou úroveň zdravotní péče, ale to chudé obyvatelstvo nebo těch, já nevím, asi 1 milion a něco uprchlíků ze sousední Sýrie a z Palestíny, tak ten jejich přístup ke zdravotní péči je dost jako problematický. Takže vlastně Lékaři bez hranic tam působili nebo působí stále právě i kvůli tomu, aby se vlastně tato jako mezera v tom místním zdravotnickém systému tak nějak jako aspoň částečně vyplnila. Vy máte informace o tom, kolik momentálně lékařů nebo vůbec pracovníků, spolupracovníků z vaší organizace je právě na místě? Je to kolem 600. Je to jak jako mezinárodní spolupracovníci, tak vlastně většina tvoří ale místní zaměstnanci. A ono vlastně v naší organizaci, ono se to tak jako málo ví, nebo není to úplně tak jako zřejmý, že to ten poměr těch mezinárodních pracovníků oproti těm místním je zhruba 1:10. Takže jestli mluvíme o nějakých 600 lidech pracujících pro Lékaře bez hranic z Libanonu, tak tam bude nějakých, já nevím, 60, kolem 60 těch mezinárodních pracovníků a zbytek jsou místní zaměstnanci. Mm-hmm. Jak vlastně funguje spolupráce i s ostatními Čechy, kteří tam jsou? Já připomenu, že do Bejrutu pomáhali právě 40 českých odborníků jako součást takzvaného Urban Search and Rescue Team, který se specializuje na nalezení, vyproštění a ošetřování osob ze staticky narušených objektů. Funguje nějaká spolupráce mezi vámi navzájem? Úplně přímá ne, ono totiž jako z našeho pohledu tam jeli Češi, ale vlastně Lékaři bez hranic vůbec není česká organizace. Že jo? Je to mezinárodní organizace a de facto to, že já se tam loni byl, je de facto jenom jako náhoda. Po mně už tam žádný Čech nejel. Před mnou tam byly ještě 4 naši spolupracovníci, porodní asistentka, technický nebo laboratorní technik a naše koordinátorka médií. Takže jako přímá spolupráce Lékařů bez hranic vlastně s tím týmem nebyla. My hlavně spolupracujeme se zdravotnickými organizacemi a s místním ministerstvem zdravotnictví. Takže vím, že vlastně přímou pomoc jsme poskytovali libanonskému Červenému kříži, že jsme jim darovali asi 2 dny nebo 3 dny po tom výbuchu nějaké vybavení a léky. S tím ministerstvem zdravotnictví se de facto koordinuje veškerá naše pomoc v té zemi. Jo. To není tak, že bychom tam jako přiběhli a někdy začali něco dělat. Všechno je to jako koordinovaný na několika úrovních od de facto jako ministerstva až po jako nemocnice a jako místní autority. A jaká vlastně je ta komunikace a vůbec organizace s místními právě? Co se týká Libanonu, je tam něco specifického? Co ohledně jazykové bariéry? Musíte všichni hovořit tím místním jazykem? Naštěstí ne, protože Libanon, že to vychází z historie, je tam dost velký procento obyvatel, který mluví francouzsky a anglicky, někdy dokonce i dvěma světovými jazyky, takže náš v uvozovkách úřední jazyk té naší mise nebo těch našich projektů je angličtina. Samozřejmě arabština by byla jako velká výhoda, kolegové, který umí aspoň základy, tak jsou schopní vlastně tak nějak jako proniknout hloubš do kultury a do těch jako vzájemných vztahů a tak. Nicméně já jsem si vystačil s angličtinou.
Jaké jsou tedy ty největší výzvy, které musí lékaři a vůbec záchranné složky překonávat? Těžká otázka, ono zase záleží hrozně na kontextu. Někdy je Když to... se podíváme například na kontext právě Libanonu. To jste mě trošku zaskočila tady s otázkou, ale zkusím odpovědět. No, je to asi ta komplexnost a ta momentální situace, která tam tak je, protože že jo, Libanon je, prochází jako několika, nebo těžkým obdobím na několika úrovních, řekněme, takže jako vyznat se v tom je takový jeden asi takový jako oříšek. Druhá věc je, je to země, která je obklopená relativně nestabilními státy, takže já nevím, třeba z pohledu logistika je to třeba problém dopravy nebo importu materiálů po zemi, což se, já nevím, jsem byl v Iráku, což se taky může zdát jako docela divoká země, tak tam nebyl problém dostat vlastně kamion, jo, nějakým způsobem. Ale do Libanonu se vlastně de facto skoro po zemi nedostanete bez nějakých větších problémů. Tak to je docela taková velká překážka nebo výzva. No a samozřejmě teďka ta situace, že jo, ten poslední týden je to obrovské množství pacientů a ten chaos a teďka se do toho přidají ty demonstrace, takže jako celý vlastně ten kontext je docela dost jako nevyzpytatelný a nestabilní. Nicméně vlastně naše organizace se ne, že bychom se na to specializovali, ale jsme schopní vlastně v těch kontextech vždycky nějakým způsobem najít cestu k tomu našemu pacientovi. Jo, jde to ve válce, jde to po zemětřesení a jde to i po takovýmhle jako výbuchu. Když se podíváme přímo na tu konkrétní katastrofu v Bejrutu, jaké jsou hlavní formy pomoci, které se při takovéto katastrofě využívají? Myslíte z pohledu lékařů bez hranic nebo ano, obecně? Z pohledu lékařů bez hranic. Jo. Tak my jsme tam vlastně nesloužili jako hlavní aktér při té pomoci. Jo? Jak jsem říkal, my se staráme hlavně o pacienty, proto ta naše pomoc směřovala do těch místních nemocnic. Takže vlastně, jak jsem už zmiňoval, že vlastně hnedka po tom výbuchu pár našich kolegů šlo hnedka vlastně do těch nemocnic zjistit, co tam vypadá, nebo jak to tam vypadá, co je potřeba. Ještě ten večer se už udělalo nějaký jako příprava a darování nějakého základního zdravotnického materiálu, který že jo, v těch prvních jako minutách a hodinách po tom výbuchu bylo potřeba opravdu velké množství, nějaký obvazový materiály a takovýhle. Potom v těch následujících dnech se připravovaly zase nějaký jako takový jako sady první pomoci, které se rozdávaly buď v nemocnicích nebo přímo jako obyvatelům, protože v jednom teď mi vypadlo to jméno Mar Malikia, je to jedno jako sousedství nebo jedna část Bejrutu, jedna z nejvíce zasažených tím výbuchem, tak tam jsme někdy, myslím, o víkendu v sobotu, nebo v pátek už možná, jsme postavili jakoby pevný takový jako zdravotnický bod, kde vlastně, kam se soustředovala ta naše pomoc. Takže byl tam náš tým psychologů, 9 psychologů, kteří vlastně poskytovali nějakou jako psychologickou pomoc těm postiženým obyvatelům. Byl tam problém s vodou, takže jsme instalovali 4 vodní zásobníky, kam si lidi mohli chodit pro čerstvou vodu. Dělali se tam nějaké menší ošetření, nějaké jako zraniny, povrchových zranění. No, takže takovýmhle nějakým způsobem se v těch jako prvních dnech ta pomoc nějakým způsobem směřovala. No a potom z toho dlouhodobějšího hlediska je jasný, že řekněme, že ten životy zraněný, o ty fyzicky zraněný, se místní zdravotnický systém je schopen nějakým způsobem postarat. Jo? Ty pacienty, kteří už jsou schopní se převíst někam jinam, tak se tak jako rozprostřou po celé zemi, což je jakoby dobrá věc, že to ten libanonský zdravotnický systém zvládá. Nicméně tam bude obrovská potřeba té psychologické pomoci. A jelikož se vlastně Lékaři bez hranic na to dlouhodobě Libanonu zaměřují, tak už vlastně od prvního dne nebo od toho následujícího dne po té explozi už začaly vlastně jakoby koordinační rozhovory
s ministerstvem zdravotnictví o tom, jak vlastně tu pomoc jako nejúčinněji prostě začít poskytovat a tak dále. A to bude práce jako na týdny až jako měsíce. No. Jakým způsobem se vlastně hledají ty živé oběti v těch troskách? Jaké metody se používají a jak dlouho se oběti v troskách vlastně hledají? A jak dlouho mají tu šanci na přežití? Já když jsem to tak jako zjišťoval, protože tohle to lékaři bez nic taky samozřejmě nedělají, že bychom prohledávali trosky a tak, ale od informací od zachránářů, který tam chodí s těma psama, že byl tam ten český tým a tak, tak jsem slyšel, že tak jako 100 hodin je reálná doba, kdy jako je možný člověka vytáhnout. Jsou samozřejmě výjimky, kdy třeba po týdnu vytáhnou někoho, kdy byl zavalený, ale měl tam dostatek třeba vody a i nějak třeba jídlo a samozřejmě vzduch. Ale to jsou spíš jako výjimky. Takže vlastně 100 hodin, což máme 4 dny, do 4 dnů, když se ten člověk nedostane z těch sutin, tak je nějaká šance na přežití nebo na nalezení někoho dalšího jako relativně mizivá. Myslíte si, že tady už žádné živé oběti asi nenajdeme? Už je to asi týden, že jo? Je to týden, přesně. Jo, tak to bude jako zázrak a bude se jednat o jako jednotky lidí, bych řekl. A vy jste sám byl v Libanonu, vy jste byl v Iráku, na irácko-syrském pomezí. Když zhodnotíte všechny ty svoje mise, která z nich pro vás byla třeba nejvíce nebezpečná, nebo která z nich naopak byla taková jednodušší? Protože řekněme si to na rovinu, tohle to není zrovna klidné území, na které vy jezdíte. To není, nicméně myslím, že Libanon patří spíš mezi ty klidnější regiony. No, já když jsem se o tom teď vrátil, tak já jsem doporučoval i svým jako přátelům, že jestli chtějí poznat Blízký východ relativně bezpečně, tak ať letí do Libanonu, ať si tam počejí auto, ať si prostě objedou tu zimy. Protože já jsem byl v Palestíně předtím, pásmu Gazy přímo, tam se zaprý člověk nedostane a i když je tam nádherný, tak je to tam trošičku, když bych to řekl, o hubu. Vlastně loni v květnu jsem tam byl svědkem náletů a jakoby raket vystřelených jako z pásma Gazy, což byla dost jako taková zvláštní zkušenost. Potom, když jsem byl v Iráku a v Sýrii vlastně, tak to bylo během války s Islámským státem, takže tam bylo jako relativně dost nebezpečno. Nicméně jenom bych chtěl tak jako poukázat na to, že my nejezdíme vyloženě do oblastí, kde by vám šlo o život. Jo, protože naším posláním je samozřejmě přinášet nebo poskytovat zdravotní péči těm, komu se nedostává. Ale když je to tam jakoby hodně o kejhák, tak naše týmy se stahují z těch oblastí. Jo, nemá cenu vlastně se někde nechat unést, nebo zastřelit, nebo zranit. To potom nikomu jako nepomůžete. Takže bych to shrnul, nebo zpátky k vaší otázce. Libanon je vlastně relativně jako by bezpečná země, když to tak porovnám s těmi ostatními. Práce právě lidí z Lékařů bez hranic je jistě obdivuhodná, ale shodneme se určitě, že je extrémně náročná. Tak kromě té odbornosti předpokládám, že musí se vyžadovat určitě poměrně silná psychická odolnost. Jakým způsobem se to určuje při výběru lidí? Hraje ta psychika velkou roli? Hraje asi jako jednu z nejzásadnějších. Jak se to vybírá, to já vlastně nevím. Jak poznali, že je zrovna jako já nebo mý kolegové, se kterými jsem se potkal na misích, že jsou zrovna jako psychicky odolní. Ono vlastně jako výběrový řízení, proto aby vlastně se člověk mohl přidat k naší organizaci, tak je relativně jako náročný vlastně. Jak po té technické stránce, tak i po té jako osobnostní nebo po té jako psychologický. Takže člověk, já jsem musel projít vlastně asi celý den, byly nějaké různý testy, pohovory, nějaké jako hry a takové jako věci. Na konci někoho zhodnotili, že je v pohodě, někdo, že to není úplně vhodná práce pro něj. Takže takhle. Nicméně to je jakoby takový to první síto, řekněme. Ale samozřejmě potom člověk může odjet a ten stres na té misi se prostě tak jako kumuluje a nám během prvního školení, no prvního tréninku vyprávěli o takzvaném právě tom kumulovaném stresu. Že když na vás někdo jako vybavne, tak vy se leknete a víte, že jste jako vystrašená a ve stresu. Jenže když se ten stres kumuluje jako postupně a po malých dávkách,
tak ten stres ve vás vlastně překoná tu hranici, kterou jste schopná zvládnout. Ale ještě se tam nestal žádný takový ten, jako ten trigger, takový ten spouštěč toho, že vy se vlastně cítíte ve stresu. A pak se třeba něco stane, a nevím, nějaký incident nebo něco, prostě nějaká třeba střelba ve městě. No a člověk by to normálně zvládnul, ale jakož už v sobě máte tolik toho stresu, tak to najednou jako nezvládáte. Sama nejste schopná to nějakým způsobem jako vyrovnat nebo tak nějak se s tím vypořádat. Takže proto na těch misích funguje úplně báječný týmový duch, kdy prostě tak nějakým způsobem na sebe dáváme jako pozor. A samozřejmě máme i, já nevím, takovou nějakou hotlinku, nebo jak se tomu říká, kdy můžeme prostě kdykoliv zavolat do našeho koordinačního centra v Evropě. A tam je připravený prostě psycholog, který je schopen s vámi probrat jako jakoukoliv situaci. Tam třeba příklad, my jsme v Sýrii měli autonehodu, docela vážnou, a tam bylo asi, já nevím, 11 lidí v dodávce a vrazila do nás motorka čelně. No a bylo to už, já nevím, asi skoro po dvou měsících na té misi, kdy ten stres, to vedro, prostě to bylo prostě hrozný. No a tohle to byl přesně ten spouštěč, takže nás v průběhu následujících dní kontaktovala vlastně sama ta psycholožka z našeho ženevského koordinačního centra. Někdo byl poslán pryč z té země, aby si odpočinul, mě taky jako nařídili, nebo vlastně celému tomu týmu nařídili dva dny prostě volna, ať jenom zůstaneme doma, ať jenom spíme, ať prostě, já nevím, jo. Takže organizace se dává pozor na tyhle ty situace, protože se i stalo, že třeba na někoho už to bylo moc a i buď požádal, anebo ty kolegové říkali, hele, bude lepší, když prostě pojedeš domů. Tohle je už prostě moc. A je pak zajištěna i nějaká péče právě pro účastníky mise po návratu? Je. Dokonce je povinné sezení s psychologem po návratu z nějakých těch náročnějších misí. Takže to je vždycky jako příjemný, já nevím, hodinový pohovor prostě s takovou jako sympatickou paní. Ale vím, že moje kolegyně po jedné misi vlastně nemohla už jako jezdit asi půl roku, nemohla jít na žádnou misi, musela i kompletně změnit povolání, ona byla zdravotní sestřička, ale ten stres prostě se na ní tak jako projevil, že vlastně změnila kariéru, prodávala někde nějaký jako šunky a sýry a květiny, jo, takže úplně prostě vlastně přepnout to stresový prostředí na něco jako klidného a na něco pohodového. On se pak člověk zase jako poskládá zpátky a už je to zase dobrý. No. Každý rok jste na cestách, nebo byl jste většinou v nebezpečných oblastech, i když říkáte, že do těch nejvíce nebezpečných oblastí, že vás vždycky správně jakoby evakuují, ale pro nás normální občany je to nebezpečné určitě. Tak jak se dá tento život skloubit s osobním životem? Těžko, ale dá se, když to tak řeknu. Nějaký kolegové mají normálně rodiny, mají dokonce i děti a jezdí třeba na kratší dobu. Samozřejmě, když člověk jezdí, já nevím, na půl roku nebo stráví prostě měsíce mimo, tak to potom skloubit jako s osobním životem jde hrozně těžko. Dost párů, co jsem viděl, jsou vlastně, že pracují buď oba dva u lékařů bez hranic, nebo dokonce jeden třeba u lékařů bez hranic a jeden třeba u Červeného kříže. To bylo zrovna v Libanonu, naše vedoucí projektu. Taky manžel pracoval u Červeného kříže a bydleli spolu, vychovávali tam malý dítě, asi roční. Jo, takže skloubit se to nějakým způsobem dá. Není to úplně jednoduchý, ale... No, tak bych to asi tak řekl. Nemůžeme nezmínit tu koronavirovou pandemii, která v Libanonu se šíří rychleji a rychleji. Jaký vliv měl koronavirus a pandemie covidu na vaši práci a práci vašich kolegů? Problémem bylo, že vlastně nemocnice už byly jako v uvozovkách plný právě těch covidových pacientů. Takže vlastně ta kapacita lůžková byla zabraná jako těmito pacienty a potom po tom výbuchu to bylo náročnější vlastně hledat nějaký jako prázdný lůžka, když tak řeknu. Další takový jako specifický aspekt toho je, že
hnedka vlastně po tom neštěstí ministerstvo zdravotnictví vyhlásilo jakoby veřejnou takový apel pro místní obyvatele, aby přišli darovat krev. Mm-hmm. To se děje jako normálně, že jo, po celém světě, jenže za těch zpřísněných hygienických podmínek to bylo relativně jako složitý vlastně. Jo, každý musel přijít s rouškou, odhaduju, že tam byly nějaký třeba rozestupy a takovýhle, takže určitě to jako tu situaci neulehčovalo. A nicméně ta pandemie je tam, nebo ta pandemie toho koronaviru je tam jako pořád přítomná, takže Lékaři bez hranic tam organizovali ty swab testy, mm-hmm. které furt pokračujou, jo, to se jako nezastavilo kvůli tomu výbuchu. Já se omlouvám, že vás přeruším, mě jenom zajímá, měl nějakým způsobem koronavirus i vliv na třeba zrušení určitých misí do určitých zemí? Zrušení misí úplně ne, ale je dost problematický vlastně ty lidi do těch zemí dostat. Mm-hmm. Vím, že prostě pár známých, co v vozovkách zůstali viset v Austrálii třeba, měli odletět na misi, ale vlastně teďka získat povolení vůbec jako odletět z Austrálie anebo dostat se třeba do nějakých afrických zemí je dost jako problematický. Mám kolegu, to je Čech, logistik, je v Súdánu a vím, že když začala ta pandemie, začalo se to jako šířit všude, tak ho vlastně stáhli z toho jeho projektu do hlavního města a on koordinuje teďka svůj projekt, který je asi 500 kilometrů daleko, jo, přes telefony, přes e-maily. On tam tenkrát zrovna něco stavěl, já jsem mu něco jako technicky pomáhal, tak jako radil. Tak já jsem mu potom říkal, tak tam prostě běž a řekni jim tohle. On říká, no to bohužel nejde, protože já jsem prostě 500 kilometrů daleko a zkoušíme to takhle jako po maile. Takže určitě to jako vliv mělo nejenom na tu jako denní práci, ale samozřejmě na nějakou jako prevenci, na nějaký jako sklady roušek a takovýhle věci. Takže určitě to se projevilo i na misích, i na ostatních misích. Vy jste zmínil, že teď bude důležitá je ta psychologická podpora právě v Libanonu. Jaké jsou ty další kroky a jak dlouho zůstává ten celý tým na místě? On ten tým vlastně zůstane na místě furt, když to tak řeknu. Jo, protože to ne, že bychom teďka rychle najali 9 psychologů, aby tam fungovali, a oni tam fungovali už jinak a jinde. Teď se jenom jako zaměřovali prostě na tyhle ty pacienty, takže já odhaduju, že prostě ta koncentrace na tyhle ty pacienty bude prostě trvat týdny, možná měsíce, možná se ten tým rozšíří, jestli ta potřeba prostě té pomoci bude větší, anebo někde jinde. Mm-hmm. Takže se bavíme prostě jako o takovýmhle časovým horizontu. Mm-hmm. Poslední otázka. Už víte, kde a kdy by vás měla čekat další mise? Nevím, protože jsem si po Loňsku právě v té Palestíně a v Libanonu řekl, že to chce chvilku pauzu, takže jsem se rozhodl chvíli zůstat tady a věnovat se svým původní profesi. Já jsem ti statik, takže zase tady navrhuji domy a tak. Ale uvidíme, no. Myslíte si, že se k tomu vrátíte ještě? Těžká otázka. Řekněme, že jsem ještě nezavřel úplně tuto kapitolu. Tolik Zdeněk Miller, stavební inženýr a logistik Lékařů bez hranic. Já vám děkuji za váš čas a děkuji za to, že pomáháte. Děkuji za pozvání. A to už je z dnešního Epicentra vše. Já jen připomenu, že záznam dnešního dílu společně i s těmi ostatními naleznete jako vždy na blesk.cz. Já se s vámi pro dnešek loučím a těším se opět zítra. Na viděnou.